Vítáme vás u, další, u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo Dneska máme speciální díl, točíme v Uherském hradišti a máme taky speciálního hosta. A tím je uh, fotbalový obránce, reprezentant, uh, hráč Pražské sparty Slovácka, Bajernu Leverkusenu a Fenerbahče, Michal Kadlec. Michale, vítej. Ahoj, jsem Já jsem rád, že jsem tady, teda. Ne, vítej, ale... Tak, tak, jsem rád, že jste přijeli i uh, na Moravu. Do Leského hradiště i vlastně jak jsem poslouchal minulý podcast, tak je to za Brnem ještě, takže jste vážili cestu delší než do Brna, tak jsem samozřejmě rád, že vás tady můžu přivítat na našem krásném stadionu a těším se na příjemné povídání. Musím už teda tady říct, že už je to lepší než u Petra Švancary doma, kde mi bylo učtovaná i voda, i to, co jsem od něj dostal. Tak vidíš, tady takže máš můž... vodu, tyčinky, tyčinky jsi máme. boxu, kde se vlastně jen tak někdo nedostane. Takže je, je to krásný, máme výhled na krásný váš stadion, kde hrajete vlastně domácí zápasy. Jak ty se máš, Michale? Teď jste měli repreze, reprezentační pauzu, ty jsi se, ty jsi, si povídali před natáčením, tak vás teď čeká zápas na Bohemce, dohrávka v Jablonci, tak jaká, jak probíhala ta, jak probíhá ta na Slovácku, když máte repre reprezentační pauzu? Nějaký kluci asi odjedou mladý? No ano, mám, mám, se dobře. E, řekl bych to tak, že zažil jsem obojí. Zažil jsem reprezentační přestávku, kde jsem dvakrát hrál, byl zavřený na hotelu, cestoval a to bylo v těch mladších letech, kdy jsem to i poměrně lépe zvládal a teď je ta reprezentační přestávka, kde jsme měli tři dny volna. E, to znamená, vzali rodinu, jeli jsme do Rakouska, kde jsme si užili tři krásné volné dny na hotelu, kde jsme se starali o malého a takže je to takový je, odvrácený ten, ten život toho fotbalisty, že ta reprezentační přestávka, když není v té reprezentaci, protože jsem i viděl nebo slyšel hodněkrát, že fotbalistí končí s reprezentací kvůli tomu, že už přece ne, že třeba nechtějí reprezentovat, ale že už prostě je to na ně moc, protože samozřejmě zjistili, když oni jsou na repre, tak ostatní kluci se válí třeba někde u bazénu, mají volno. Spíš i ty rodiny už, když třeba hrajete i poháry, tak nejste moc doma. A ty reprezentační přestávky slouží přece jenom k tomu, abyste trávil víc času s tou rodinou, nebo s přítelkyní, nebo klidně sám s počítačem, to je asi jedno. Na PlayStationu. Na PlayStationu. Co ty máš rád, si no, ano. Takže je to samozřejmě příjemné a, a na jednu stranu by si člověk samozřejmě, i když já už jsem to své odehrál, nebo to je spíš taková motivace pro ty mladší kluky, nebo co se chcou podívat do reprezentace, tak samozřejmě pro ně je motivace ne, ně tři dny volná, ale být třeba, když řekneme teďka, být na zápasu s Polskem nebo v Moldavsku a, a trávit, to, trávit to vlastně v reprezentaci s týmem vlastně, České republiky. Ty máš taky zkušenosti samozřejmě s reprezentací. Jaký to pro tebe byl ten, jaký byl tvůj režim, když vlastně jsi byl na klubové scéně, teď se byl povolený do reprezentace. Byli tam třeba další klub, třeba nějaký den, dva po té repre pauze, aspoň chvíli jako oddychnout nebo volno? No moc ne, já bych pravdu přiznal, protože repre přestávka uh, byla, uh, že jo, pro ty, pro ty, kluci, pro ty kluky, co trénovali, tak tím měli to volno, ale my, co jsme jezdili za nároďák, tak e, jsme toho volna moc neměli, možná jeden den, a, ale pak už vlastně si přijel z nároďáků a hned se schystal na, na víkend, e, na zápas. Takže e, to určitě v tomhle to nebylo nic, nic příjemného, že bys měl nějaké volno. A pamatuju si dokonce, že jsem, myslím, zažil jednou, že jsem byl celý týden, každý den v letadle. To znamená, že jsme třeba hráli plácnu e, v sobotu, pak jsem letěl v neděli, jsem letěl e, domů do České republiky, v pondělí jsme se přesouvali už někam jinam, jo? Zde se letecký. Byli jsme tam třeba v úterý, jo? zase po zápase se letělo pryč a vlastně když jsem přijel do Česka, tak zase jsem letěl zpátky třeba do Turecka jo? nebo do Německa. A byli jsme vlastně v Německu, kde jsme měli předzápasový trénink a letěli jsme zase s tím klubem na zápas venkovní. Jo? Takže takhle to třeba bylo, že opravdu si myslím, že z těch sedmi dnů, šest dní, když nepočítám zápas, tak, tak jsem byl v letadle a to je opravdu extrém. A myslím, že samozřejmě pro ty hráče uh, už je to taková rutina, ale já už to teďka beru z toho rodinného života, že je to opravdu složitý pro ty partnerky, manželky uh, tohleto snášet nebo jako, uh, tohleto zažívat, uh, že opravdu, když hrajete na evropské scéně a ještě tu domácí ligu tak se dá pochopit, že někteří ty fotbalisti, třeba jako Gareth Bale teďka řekl, myslím v 31., že, že prostě končí, Nehrát že golf. má vyděláno, že, že už, jo, že přesně, že, že bude hrát gól, že se bude věnovat rodině a že už tohle nemá zapotřebí, že prostě přijde v jeden moment takový to vyhoření toho, že už prostě řekneš stačí, že už, že už právě chci být a chci se věnovat té rodině. No. Takže v tomhle to určitě e, samozřejmě diváci vidí jenom, že jo, hrajou, jo, trénují si sem tam, ale nedá gola, tady no, nedá góla. A a pak se nějaký tak, ale ono no, zatím je daleko víc a potom, když se zeptáte spíš těch manželek, to by možná byl taky dobrý podcast. To, by bylo, <laughs> to je zajímavý téma. <laughs> no, vlastně, jo, není doma, není doma, no, v úterý taky není doma a uvidím ho, uvidím ho na zápase, to vidí všichni a pak uvidím třeba zase za pár dní, takže je to určitě z tohohle hlediska složité a, určitě klobou dolů před těma partnerkama. Když jsme byli u toho cestování, tak vlastně euro, který jsme měli odehrát v roce 2020, který jsme nakonec hrál o rok později, tak bylo specificky v tom, že se hrálo po různých místech v Evropě, a hodně se cestoval, to bylo třeba do Azerbajdžánu, do Baku, kde česká reprezentace tenkrát hrála s Dánskem. Myslím, že to bylo v čtvrtfinále, se hrálo, ne na euro, teď nechci, myslím, že to bylo, že předtím jsme porazili Holandiany. A taky to cestování, návrat zpátky do Česka. Je to za tebe dobrý model, co UEFA nastavila? To za, za mě totální kravina, protože e, v tom je, myslím, že to kouzlo, když je to buď v jednom tom státě, e, nebo ve dvou když jsme hráli třeba Polskou Ukrajina. Tak je to relativně blíž, a nebo pro nás to bylo, Polsko bylo super, protože my jsme vlastně dali tři zápasy na jednom stadionu v Rydslavě, takže to bylo super. A myslím, že i pro ty fanoušky, oni už nepotřebují potom cestovat dál, ještě oni si to potřebují užít, když vyhraješ, pak se stejně asi napijou, vožerou, dva dny se s toho dostávají a, a za, za tři dny zase hraješ. Je? Takže podle mě to byla blbost, takové cestování, přelety i, i skrz té regenerace a tak dále. Za mě by to mělo být pořád, pořád v jednom tom státě. Neboli ve dvou. Já osobně se právě proto těším teďka do Německa, na Euro, do Německa kde si to myslím, basi. že to se je super, je to prostě fotbalová země, je to ty stadiony mají úroveň. Jo, lidi, diváci, myslím, že i ta organizace bude stát za to. Takže samozřejmě proto i českému, českému národě jako přeju, aby tam postoupil, aby tam mohli čeští fanoušci, máme to kousek a, a takhle si myslím, podle mě by mělo vypadat jako mistrovství Evropy, takové prostě země, nebo v Itálii, v Anglii a tak dále, jo, že prostě. Chápu, že, že tam chceš posunout nějaké země, které tam ještě nebyly. Asi to není jenom skrz třeba to, že jsou, ale asi tam hrály rody nějaké finance. Ale, ale nevím, no tak teď bylo vlastně mistrovství světa ve fotbale. Kataru, tam v Kataru, to bylo na první, skoro všechno. Bylo to takové, že hodně lidí na to nadávalo, ale co jsem vlastně poslouchal, nebo co jsem se bavil s lidma, tak, tak byli nadšení. Protože přesně bylo to blízko na ty stadiony, nebylo to dál daleko, nemuseli se nikde cestovat. Nakonec i ta organizace a všechno bylo dobré, takže. Já si myslím, že by to mělo být takhle, no. že by to neměl být šampionát, že bys měl cestovat po celé Evropě. No, po těch že zimích. by to mělo být všechno, když to třeba pláznou v jednom městě nebo v jednom státě. V jednom státě, no. Je v městě, dobře. jako to bys musel třeba asi Istanbul, který má 20 milionů, kde jsem žil. Tři nebo roky, Londýn, třeba taky by Londýn, by byl... ano, A mě napadl ten Istanbul, takže tam bych, tam těch stadionů by bylo hodně, asi tam se to ani, tam bys taky cestoval někdy, protože já jsem třeba na trénink jezdil hodinu, hodinu a půl, takže, <laughs> takže to bylo podobné, ale určitě bych s tebou souhlasil, že bych to nechal takhle v tom, v tom jednom státě, ať, ať, to je i lepší z hlediska té organizace a i, i, toho cestování těch fanoušků. Ještě bych zůstal u té reprezentace. Český reprezentace se povedlo vyhrát první zápas proti Polákům, ale pak zápas v Moldavsku. My jsme řešili v minulém díle vlastně i na to Petra Švancary. Za první bezpečnostní nějaký prvky, protože v Kišiněvě teď nejenom jsou jako demonstrace, jsou tam problémy, co se týče na politické sféře, ale je tam i problém vlastně v Tyraspolu, kde řádě separatistí rusové a ten stát je, je to za mě i některé aerolinky ruší vlastně lety do Kišiněva. Tak za tebe třeba, zažil jsi něco takového, jestli cesta do nějaké neúplně bezpečné destinace, kde byl třeba nějaký válečný konflikt a jestli tě vůbec hlavě šortovalo, protože ten výsledek byl 0-0, ten zápas za mě byl o tom, že vlastně Česko nebyl neuznaný gól buchty, ale o tom, že vlastně Česko tlačilo, ale to góla pak, kdyby dělali modované góla, tak ten zápas je asi za mě rozhodnutý, by se zavřeli. Tak jaký ty a tohle máš názor na to cestování do zemí, kde není úplně ta bezpečná situace pod kontrolou tak nebo výzkosti konfliktu? já si začnu, začnu tou reprezentací, tak já si myslím, že rozhodující faktor byla hlava. A hlava proto, protože přesně říkáš, cestování do země, kde je prostě nějaký válečný konflikt, nepříjemné hřiště, jo, že prostě a já už jsem to taky zažil několikrát a prostě jsi tak nastavený, jo, že zajíždí se mě nechce, to dneska mh, to nevidím, jo, ty tady to skáče a tohle a prostě to nastavení bylo podle mě špatné a to šlo vidět, že Moldované prostě byli líb na tom nastavení souboje, odražené balony, jo, a, a někdy to prostě my jsme tam jako chtěli hrát až moc fotbal, to nikdy prostě nejde. Tam důležitý prostě se když, gola. dát góla. Když vyhraješ takový zápas jako s Polskem, kde je nadšení, tak prostě musíš jít do Moldavska. A někdy jsou právě tady tyhle zápasy o to těší s těma úzovkách menšíma celkama, uh, že jsi favorit, že čekáš ní, samozřejmě krásný fotbal, ale konečné fázi rozhodoval výsledek. Takže kdyby si vyhrál 1-0, nějakým přesně gólem, nějakým odraženým něco, tak by ti no nic neřekl, měl bys 6 bodů a bylo by to super. Jo? Ale takhle si myslím, že rozhodla hodně ta hlava, že kluci eh, byli s tím rozhození, přesně zabývali se něčím jiným, než aby se soustředili na to, spíš mohli třeba i význakopávat, odražené balony sbírat, a nějak se prostě ohrozit tu branku, samozřejmě se to těžko povídá, sám jsem to zažil, sám jsem neměl rád, když jsem byl třeba v nároďáku a kritizovali nás někdo, ale spíš tak, kdo třeba nehrál fotbal, kdo nikdy nehrál, já nevím, nepřeběl půlku hřiště a řekl, jo, nároďák, ten byl šílený, když tomu vůbec nerozuměl. S tím jsem já nesouhlasil, ale samozřejmě, když, když, to, když to hodnotil někdo, kdo ten fotbal hrál a hráli za nároďák dlouhá léta, tak, tak jsme si vždycky z toho něco vzali a, a, je, to, je to škoda, ale pořád ta kvalifikace je dlouhá. Plus je, že jsou vlastně můžou postoupit nebo postoupit dva, což tenkrát nebylo, byl by vlastně postoupil lidský jeden a druhý šel do baráže a my jsme většinou ve skupině měli nějaký granáže, jestli to bylo Holandsko, jestli to byli Španělé, jo, a teď jako nepov... se všem, omlouvám se všem Polákům, jo, nemyslím, že Poláci jsou jako na stejné úrovni, jak, jak tady tyhle ty uh, velké týmy uh, mezinárodní, takže uh, to i ukázal ten zápas, uh, takže je to samozřejmě škoda, zklamání, ale říkám, Moldavané klobou dolů, jak hráli, já si myslím, že získali mé sympatie, i když jsem tomu nevěřil, tak, tak hráli obětavě, dovolili si, říkám, makali a to jsem potom u nás, u nás trošku schá, u nás to jako scházelo, no. takže si myslím, že ta, ta, hlava tam rozhodla, ale Pořád, pořád je dost zápasů a dost bodů ve hře, takže pevně věřím, že jestli buď z toho prvního nebo z toho druhého postoupíme místa. A když se vrátíme k tomu zážitku, tak já mám vlastně dá se říct, podobný, ale skoro, skoro stejný. My jsme z Fenerbahce, tenkrát hráli pohár a hráli jsme to v Diabakir. To je městečko u syrských hranic a ještě než jsme, než jsme tam, vlastně ani jsme tam nejeli den před zem, kde se vlastně všude se jezdí den předem. My jsme tam měli ráno v den zápasu, to znamená, nevím, 6 hodin jsme stávali, v 7 byl odlet. <laughs> Přistáli jsme tam a už tam na letišti nám asi řekli, že to je jako mimořádné, že tam jsou ty kurdové a tohle to, že to je blízko siceckých hranic, že se tam válčí a, a tak dále. Takže uh, už z letiště nás doprovázeli normálně. Teď jsem se díval opravdu fakt na tu válku na té Ukrajině, takové ty tanky, takové ty obrněné vozidla a my mezi tím tím autobusem. Tak, tak jsme přijeli na stadion, tam jako bez diváků, protože tam diváci jako nemohli <laughs> být. Uh, a teď jsme se chystali na rozcvičku a přišel vlastně do kabiny, přišel sportovní ředitel. A všem nám říkal, víme, kde jsme, a tak dále. Když dáme gol, moc se neradujme, veme balón, pojďme na půlku, pojďme to odehrát, ani se moc nějak neprojevujte, ať dobře odletíme. <laughs> takže, jo. Tak, takže takhle začal proslov před zápasem. A ještě navíc to bylo, že oni kvůli protestu, že i když vyhrajeme los, že si vezmou balón a budou si 15 teří nahrávat, aby jako udělali nějaký protest. <laughs> a proti komu, proti komu to bylo? Diabaki. No, Diyarbakir, Diyar ten byl ten to město, no, ten nevím přesně ten, ale to se určitě dá vyhledat. A oni hráli, ale oni hráli jako. Oni hrají druhou ligu, druhou myslím, ligu. druhou nebo třetí ligu, a jako klovou dolů, takže s tím jsme šli. Takže vyhráli jsme 3-0. Dali jsme se radovali. Dali jsme gól a fungovalo to vlastně podobně tak, když dá někdo gól proti svému celku, kde dlouho působil, takže sklopil hlavu, omlouval se a šel na půlku. Fakt, <laughs> takže to takhle to bylo třikrát. 3-0, rychlá sprcha, zase tím eh, obrněným konvojem vlastně zpátky na letiště a odlet, jo. Mezi tím samozřejmě, já nevím, asi pětkrát, šestkrát stíhačky tam prolítávali, jakože... Jako nad stadionem. Nad stadionem, klobou, klobou, no stadion, to byl jako, jako stadionek <laughs> malý. takže jako klobou dolů, ale to je takový něco, že prostě na to, na to nikdy nezapomeneš a, a... pak akorát jenom třeba v Trabzonu jsme dvakrát odjížděli tím obrněným transportérem těch policajtů, to jsme taky odjížděli <laughs> dvakrát ze stadionu, protože tam už to bylo tak, že když šel vlastně náš hráč kopat roh, tak museli vedle něho sátí policajti s těma štítama a museli ho prostě chránit, aby, aby mu mohl vůbec kopat. Fakt. <laughs> Takže to bylo jako extrém, no. a pak do třetice vlastně, když jsme se ještě vraceli tenkrát z Trabzonu, ze zápasu, na nás vlastně vystřelili, vystřelili na nás na autobus, kde vlastně my jsme jeli eh, autobusem na k letišti, do protivky auto a vystřelili nějakou brokovnicí na zvěř, kde vlastně trefili čelní sklo a trošku samozřejmě i uh, řidiče. Jo, to Tady takže... mám 4. dubna 2015, stěli tak, tak, takže... autobusem z utkání. Tady mám tady Rezesport, teda mám. Ano, z Rezesport. Z ano, ano. Ano. ano, na a jakože na Tramzon na letiště. Jo, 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 tak, na Tramzon vedle sebe. A byl zraněn. Ř... Ř... Řidič byl zraněn, ostatní vyváze bez zranění začalo vyšetřování a v Turecku se kvůli tomu odložilo jedno ligový kolo tenkrát. Takže od té doby jsem říkal, že tam asi je asi fakt možný všechno. Říkám já ne už se ani už jsme seděli v autobuse jo, a najednou prostě řídíš brzda a údajně bylo, bylo, dobře, že vedle něho seděl ten náš bodyguard, nebo ti bodyguardi, co, to vlastně, co nás chránili, tak ten vlastně údajně zastavil autobus, protože jak ten řidič jako asi byl v šoku nebo něco trošku dostal do hlavy, asi spíš jako střep, než střep kolku, no, hmm. takže no, bylo to, bylo to zajímavé a samozřejmě halo, teď jsme vystoupili, se nevědělo co, teď zůstat v autobuse, takže jako No a jak tam to, pro tebe to bylo, jako, jako, na to se asi nebyl z Německa třeba zvyklý, jsou fanoušku, se chovají <laughs> slušně, Německé německý jsou větší části ukázněný, tak jaké byly tvoje první myšlenky třeba i na tom, když na ten pohádový západ, jste vyhráli 3-0, tak říkal jsi něco, ne, tak ty nevšak. co tady dělám? Nebo byli hráči, kteří odmítli vůbec odcestovat? No, to je dobrá otázka, to už tak si nespomínám. Možná, možná to tak bylo, ale uh, já myslím, že prostě převažovalo to koncentrování na ten fotbal, na ten výkon. Jo, nad tady těma okolnostama, protože tu už si zvyklí jako spíš ty lidi, že když jsou ty plné stadiony, tak se spíš soustředit na ten, na ten tvůj výkon a tady tyhle ty věci okolo vytěsní, když se to samozřejmě těžko těžko říká, ale já myslím, že i když tohle to bylo, tak prostě, jakmile písko rozočí, tak se soustředit na ten výkon a, a, a tak na tohle, ty zajímavé, co tam lítá. <laughs> tohle šlo, šlo stranou. No, a pak důležité bylo, že jsme vyhráli, že jsme, že jsme tam neudělali ještě nějakou osturu a, a že jsme pak hlavně bezpečně zase přistáli v Istanbulu, ale říkám, v tu chvíli prostě různé ty věci na tom hřišti dokážeš vytěsnit, no. To je zajímavé, že vlastně, že to vůbec jako fotbalová asociace dovolí, jako tam hrát, že já bych jako jako být hráč, já bych uvažoval nad tím, jestli vůbec jestli mi jako je fotbal víc než jako moje osobní zdraví nebo moje bezpečnost. Je to tak, v tomhle, no. Ale v tom, v tom je cel, jako celkově to Turecko je specifické. Jo? To je prostě, v Turecku víc. se ještě dostaneme k tvému angažmá ve Fenerbahce. Mm. Já bych tak jenom tak v krátkosti, protože ty jsi to už říkal v nějakém rozhovoru, vlastně si vyprávěl o svým mládí, že vlastně tu táta jste žili v Německu, vlastně ano. po, říkám správně po revoluci, kdy vlastně se otevřely hranice, chce cestovat do Německa. Ano. 90, 90. letech jste odcestovali ty jsi žil v Německu, uměl si německy hmm. a pak, jsi se vracel vlastně zpátky do Čech, to je v 98 a hmm. zpátky do Čech, tak jaký to pro tebe bylo vlastně, jsi říkáš, že jsi moc česky neuměl, teď mluvíš česky, napr česky naprosto plynule. <laughs> tak už ho to odplynul taky nějaký čas, no tak no, tenkrát katastrofa, úplná tragédie, protože Musíš si představit, že já jsem mluvil jenom německy, kamarády, všechny v Německu, zaběhli, dá se říct, život. Všechno, všechno, všechno běželo, jak má. Nic z rodiče vlastně rozhodli, že jedeme do Česka zpátky. My jsme šli teda už v 97. o rok hmm. dřív, táta tam ještě rok zůstal. Takže to bylo takové rozhodnutí a já jsem, my jsme se jezdili jenom každý půl rok, když, když, měli, když jsme měli jako volno, nebo že táta měl volno. To znamená, nevím, týden, týden v létě nebo 14 dní a, a potom v zimě. A měl jsem tady jenom kamarády takový, že když jsme tady spali třeba u babičky, u dědy, tak za barákem, jo, pár slovíček, ale samozřejmě v česku, teda česky jsme mluvili doma, jo, nebo mamka se snažila samozřejmě nás učit česky. I vlastně jsme dělali úkoly do školy, rozdílové zkoušky vždycky jednou za půl roku, takže... Taková ta čeština byla mi známá, ale nebylo to tak, že bych jako plynule mluvil, že bych znal takové ty slangové výrazy, ten moravský přízvuk. Moravský, jo, a takový... to všechno, aby jsem tak... jak pražák, být, tady. A, takže tak nějak to vyplynulo a musel jsem, musel jsem, s tím žít, byla to vlastně nová etapa. A já už jsem vlastně říkal tenkrát, že i tahle etapa mě pomohla, protože tenkrát v Německo a Česko byl daleko větší rozdíl co se týče vybavenosti, materiál, jo, i tak dále, protože já jsem byl vlastně komplet celý Vadidasu. Tam jsem přišel tady na první trénink, kluci, tí vlastně, koukali. kluci koukali, otrhaný teplákovky, gumotextilky, a ty si mysleli, kdo tady přijel, jo, a, takže já jsem samozřejmě zase říkal, kam jsem přijel zase já, takže <laughs> bylo, to, bylo to zvláštní, ale říkám, zase tohle mě pomohlo, že mě to vrátilo zase zpátky trošku na zem, a začal jsem na sobě makat, i když jsem třeba neměl, nebyl ten největší talent, že tam byli víc talentů i v, i v tom ročníku, kde jsem hrál.